chodí mi dva druhy dotazů. Co bereš? Chci to taky. A ten druhej, který mě zajímá tentokrát víc, je... Strýčku, strýčku, řekni mi něco o animovaných filmech. Tak ty debile, to ti nemůžu říct, animovaných filmů je hodně, že jo? To bych tady byl týden. Někdo se mě ptal něco o animovaných batmanských filmech. Batmanských, co byla, ta intonace byla úplně, co? Batmanských animovaných filmech. Píšete si o to, OK, nerdství je tady. Batmanský převážně animovaný filmy, protože jestli o Batmanovi nevíš ani píču, takže se potřebuješ dozvědět trošku něco z těch filmových, který některý byl docela zásadní, ono se to nezdá, to vypadalo, že je trochu hejtu, ale drž hubu, prostě dozvíš se potom. Pojď ke mně, posaď se maličký. Tak dnes tě posadím jako malého chlapce a budu ti to vyprávět jako pedofil. Jdeme na moji nekompletní sbírku batmanských filmů. Vidíš? Přečet to, tak to máme za sebou. Jenomže ty jsi dyslektik, nebo kdo čte pomalu? První věc, chci vědět něco o Batmanovi, vím o něm úplnou píču, OK, kámo, takže se pojď podívat se na Batman Year One. Udělal to Frank Miller, takže Frank Miller je dost zásadní týpek, který dělal dost zásadní komiksy jako tohle, Sin City a dál už nemusím ani nic říkat, co se vůbec, nečumule. Hrozný prostor dostává Jim Gordon, zaslouží si ho, je tam skvělej, je to hodně o něm, ale je to boží, prostě uvede ti ho trochu do základu. Nemám rád úplně ty batmanský filmy, ty vážnácký z poslední doby, ale jestli chceš ještě vidět začátek někde Batmana, který je cool, je to vysvětlený hodně od začátku, tak je dobrý Batman Begins. Já prostě tyhle filmy nemám rád, protože jsou fakt jak Schindlerův Seznam, najednou je to všechno. Víš, já mám rád komiksový film, který je stylizovaný a přehnaně dramatický a jednohubka. Kurva, jako je Sin City. Tak cože? Sin City mám velmi rád. Jo, kdybys mi chtěl někdy udělat radost, napiš mi Sin City jenom. Nejlepší věc by byla, kdyby ses prostě stáhnul seriál, tenhle seriál. Vidíme všichni i vzadu, ten seriál je strašně starý, řeknu ti z jakého to roku, protože prostě tady není, neřeknu ti to, nech mě vejít. Geniální muzika, geniální animace, na tu dobu strašný top, ten seriál je dlouhej, asi na to si nenajdeš čas, což nechápu, protože se jenom zhuluješ doma a čumíš na seriály jiný, ale tohle fakt stojí za to. Sleduj to 10 let v kuse, pak se budeme bavit, že jsi fanoušek Batmana a že k němu máš nějaký vztah. Už teď jsi to nedokázal, je mi líto, už teď si prohrál, dával jsem ti šanci a já tomu klukovi věřil. Batman Gotham Knight. Je to něco jako Animatrix. Každý příběh tam dělal jiný jakoby grafik, jiná vizualizace. Dosti to podle mě o Batmanovi řekne. I na to, jak se na něj dívají lidi, čím on si musel projít. Chceš to? Temný rytíř. Jak jsem říkal, tyhle ty vole moc vážňácký přehnaný, vole epický filmy už po tom prostě nemusím, protože už je to moc, vole 6-hodinová. Píčovina, dobrý Joker, všichni z toho byli v stranu, nejlepší Joker, no jakoby je dobrý, ale viděl jsi nějaký animovaný filmy, vole, nebo čet nějaký komiksy, Joker je dobrý všude prostě, tak to jakoby je. Tohle to je super, mám s tomu takovou výstavku, koupil jsem si v New Yorku, šel jsem a tam nejvíc samozřejmě DVDček, že jo. Ty vole, tak tyhle DVDčka u nás nemáme, to hnedka musím mít, to si hnedka koupím. Bam! A nabrdám jich, ty vole, ne jako Pavel Bam. Pavel Bam! A nakoupil bych třeba 20 pev, píči, načenej, přijdu domů a zapnu to a chybný region, ty idioté, to si tady nepustíš. A já jsem čurák, dám si to do poličky, aspoň to v té poličce můžu machrovat na kundy. Neletěj na to. Jdu po pár letech do New Yorku znova, pěšky samozřejmě. Vidím v policích, já tyhle DVDčka nikdy u nás nemají a nakoupím si další várku, třeba Adventure Time a tak, nakoupím si to milion do piče a vrátím se a... Vymrdej, že jo, zase jiný region. Tak můžete se zasmát, čuráci. Škodolibý, hele, Batman, Sub-Zero, prima, super, je to z té doby toho starého seriálu, takže je to dobrý soundtrack, všechno cool. Moment, ale do prdele, ale co jsi viděl, tohle jsi viděl, vidíš, jako u doktora. Zavři si levý oko, ty tlustej zmrde a přečti, co vidíš, nevidíš ani hovno, že jsi tlustej a pojď na dietu a do lázní. Batman, Mask of Phantasm, top, geniální Joker, geniální soundtrack. Geniální vizuál. Úplně co? Blázne. Nevíš to? Ty jsi to neviděl? To se asi nebudeme bavit, to se asi nebudeme kamarádit.